A Jan Chramosta, Vláďo, to mi ještě řekni, životní sezóna 10+6? No, já bych řekl, že to je takový podobný případ jako Honza Matoušek. Oni to jsou oba hrozně šikovní kluci, byli velký talenti považování, vylítli jako v mladém věku. Vypadají podobně trošku. Jako. Vypadají podobně, ale taky měl velký zranění, měl koleno, myslím, a toho zabrzdilo. A mají v sobě ten potenciál, ale prostě potřebují být zdraví a najít si asi i ten správný tým a možná třeba právě teď se trefili a dej jim to a já jsem samozřejmě za takový šikovný kluky rád, protože oni umírají pro diváky, jo? Že jsou kluci, kteří jsou technicky na tom dobrý a to jako diváci oceníme, když tam je někdo, který něco provede, něco nečekaného, tak to se nám líbí. Já mu pomohla sezona v Bohemce. Já, to je mi jasný. To každému. No. Já bych skoro řekl, že je zajímavý, že když má hráč sklony k tomu být zraněný, všichni skončí nakonec v Bohemce. Já nevím, no, protože pod sebou rozjet, se jdou tam relativně zalevno, víš, jdou tam relativně zalevno. Takový invalidní sběrnej tábor prostě. Ale ne, jako, no. U nás se rozkopou. Šika jsme udělali taky. Šika jsme udělali, ano. Maria. No. A já jsem udělal taky prudí ligový gol. Jo? Bohemce, no. No ale necit k nám přišel marodit, že nějak. Pozor, ale teď hrál, teď nastoupil. Cože? Na závěr zápasu už teď nastoupil, necit. Teďka, že? Jo. No hrál, byl na hřišti, ano. No. Tak asi opatrně, musí opatrně. Že? Ne, výborný, nadaný fotbalista, ale oni u nás všichni marodějí prostě. Líbí se vám tahle ukázka z Tiki Taka? Pusťte si další na kanále O2 TV Sport.